Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Znovu a znovu požaduji důsledné prošetření kauzy OKD, včetně účasti nejvyšších představitelů ČSSD a hnutí ANO. V této kauze mám na mysli především premiéra Sobotku, který tuto nevýhodnou privatizaci jako tehdejší ministr financí odsouhlasil a podepsal, a europoslance a volebního lídra hnutí ANO Pavla Teličku, který inkasoval ze ztrátové OKD milionové částky, přičemž jeho firma vyinkasovala více než 50 milionů korun. Tuto firmu Telička z hnutí ANO vlastnil spolu s dalším europoslancem za hnutí ANO Petrem Ješkem. Zestátnění OKD musí být podmínkou pro jakékoliv vyplácení veřejných peněz této firmě. Není možné podporovat z veřejných peněz soukromou firmu, kterou zároveň majitelé vytunelovali. A navíc na této firmě profitovali vysocí politici vládní koalice. Za naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD od počátku požadujeme důsledné prošetření trestné odpovědnosti osob odpovědných za privatizaci a vytunelování společnosti. Prostředky na dlužné výplaty horníkům je třeba získat z majetku pana Bakaly a dalších bývalých představitelů společnosti NWR, která OKD vlastnila a kteří si pouze na odměnách dohromady mezi lety 2010 a 2015 vyplatili přes 700 milionů korun. A to i přesto, že byla společnost od roku 2012 ve ztrátě. A jak jsem již uvedl, tak mezi těmi, kteří inkasovali milionové částky, je také současný europoslanec a lídr za hnutí ANO Pavel Telička. Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.